A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Jan Tománek. Pan Tománek, kdybyste náhodou nevěděli, se proslavil tím, že tančil s Ivanou Chýlkovou. Mimo jiné. No, proč říkáte mimo jiné? Jako, tak to byl vrchol vašeho životního tančení. Tak vrchol to byl určitě. Jo, takhle, no tak to počkejte, až tohle uvidí. No to nevadí. Ne, ne, ne. No ne, vám to nepřišlo jako vrchol. Tak já jsem chtěl říct, že to tady má takový pohodlný, že to je fajn. Přišel mi to vrchol v tom, že jsem si to s Ivanou strašně užil a že už bych se na ten taneční parket nikdy nevrátil, protože nevím, jak se to stalo, ale já jsem tušil, že to bude právě Ivana. A tak kdybyste mohl říkat Ivanka, jo? Ivanka. Ivana je hrubý. Ivanka. Děkuju, děkuju. Já sám to mám taky nařízený, tak nevím, proč byste to neměl mít nařízený ode mě. No. Takhle, já jsem si tipnul, že by to mohla být Ivanka. A představte si, že jsem udělal takovou roztopášnost, že jsem v 52 letech sešel zpátky, schubnul jsem 10 kilo a šel jsem tančit zpátky na taneční parket. Přijde mi to trochu odvaha. Prosím vás, vy jste teda ocenil hlavně sebe, že jste šel tančit. Ne. Já jsem si to tak strašně považoval. Jo, to že, jsem čekal právě jako... Že Ivanka se odhodlala jít na taneční parket, tak jsem si říkal, s kým jiným, než se mnou. Ivanka se neodhodlala, tam vletěla jako ano, šťastně. Ano. No, vy jste řekl tady na začátku, že jste si to užil. Co jste tím myslel? Když potkáte takhle úžasnou ženu, jako vy jste jí potkal už a vy jste to věděl, ale já jí potkal, nevěděl. Já to nevěděl a když jsem jí prostě potkal a měl jsem možnost jí poznat a poznáte takhle komplexního, nádherného člověka. Mluvíte teda velmi dobře teďko, ale musím říct. S takovou krásnou, něžnou duší, ochotnýho, milýho, chytrýho. Ne, úplně jsem jak doma teď. Tak je to strašně příjemný, já jsem si to strašně fakt jako si považoval. Vidět, že jste objektivní. Jsem objektivní. Já jsem teda měl štěstí v tom stárnu za ty holky. Jo? No, jakože oni všechny byli. No a počkejte, ale vy teď jdete do poroty, že jo? Zase. Ano. Čili vy tak pendlujete mezi tím tancem a v porotě už jste byl, víš? Takhle, pozor, tady je potřeba zmínit, že já jsem v té porotě už byl a jenom kvůli Ivance jsem šel zpátky na taneční parket a zase se tam teda naštěstí vrátil. No tak ona taky jenom kvůli vám šla tančit. Jako. No a taky tušila, že bude se mnou. To netušila, jí bylo jedno s kým, ale šla tančit, jako aby si zatančila konečně. Myslíte, že jí to bylo jedno? Ne, ona chtěla, no, tak věděla, že někoho přidělej, no. Tak co by mohla dělat, jako že by řekla, to manka nechci? A tak všichni vědí, že jediný velký ochotný tanečník v této republice jsem já. Já vím, ale to je staromilský, nebo starobní, že ten chlap má být větší. To jsem nebyl. No ale vůbec, že má být velký. Takhle, to je pravda. Proč, jako? Tak vy jste ale zase strašně vtipný a charismatický, takže vy to vyvažujete někde jinde. Ale ne, podívejte, no to je jako, že je prce charismatický, nehraje žádnou roli. No, to byste se dělali. Ne, ale to vy to nemůžete vědět. To já vím, dobře, já tady v první řadě mám svoji ženu. Podívejte se, jak vypadá, aby si mě nikdy nevzala, kdyby věděla, že nejsem charismatický. Aspoň. Podívejte se, jak vypadá. Jak to můžete vědět? Vy se na mě podívejte. Ale třeba nikoho charismatického nepoznala, když si vzala vás. Jako. Tak je pravda, že jsem jí uhnal brzo. Jo. Bylo jí 21. 20. 20. Vy to ani nepamatujete, hele, machrujete tady. Ani nevíte, kdy. 20. Tak už to je nějaký pátek, že jo? Ne, počkejte tak. Zaprvé, nedávno jsem to zrovna někde vysvětloval, taky u dravců je sameček většinou menší. U orla třeba je menší než samice, jo? A tady se furt dělá, že žena musí být menší, než muž, to jako jsem odmítal vždycky, protože se vám zúží ten výběr na úplný minimum. Ano. A při určitý vejšce, jako třeba z kamene, ten už by byl jenom s hračkama, nebo co? Můžu se vás něco zeptat? No. A vy jste nebyl rád, že se mnou Ivana tančí? Nebyl, já byl rád, že tančí, protože my jsme nebyli vytancovaný v tu dobu. Tak jsem byl rád, že se s někým trošku zatančí. Ona potom toužila, to jste jistě poznal. No a tak počkejte, tak vy jste tam byl v porotě, pak jste tančil. Teď zase jdete do poroty. Ano. No a tak ono to není tak jednoduchý, oni to lidi ohnivě sledujou, že to je milovaný pořad, milovaná soutěž.
tak ono, vy už s tím máte zkušenost, ale stejně znáte to, oni pak lidi jsou podrážděný nebo mají pocit, že to je nespravedlivý a tak dále. Jste na to připravený, protože od té doby, co jste dělal posledně po roce, se to zase možná ještě vystupňuje. Tak jako myslet si, že jako po roce v takhle sledované soutěži po dvouměsíční přípravě těch lidí, kteří se to snaží naučit a čekají, že je pochválíte, nemůžete čekat, že budete oblíbený. Hmm. Jako čekáte, že můžete, nebo spoleháte na to, že budete dělat dobře svoji práci a že to snad nakonec lidi přijmou. A jak jste byl vyspokojený s porotou, když jste tančil? A tak podívejte, až budete tancovat ve Stardance, taky nebudete. Protože to 2-3 měsíce trénujete a jste do toho natolik vtažen, že samozřejmě každý slůvko, každý křivý slůvko vnímáte jinak, než když tam sedíte jako porotce, nebo i když tam sedíte jako divák, protože tu objektivitu do jistý míry máte. Ale na tom parketě ji logicky ztratíte, ztratí ji úplně všichni. Do jistý míry někdo se projevuje přímo na parketě, někdo se projevuje všetně, někdo se projeví až doma, ale projeví se úplně všichni. Přijďte, ještě mi řekněte k té Ivance, jak to bylo, kdo koho vodil? No, my to máme doma jako přesně rozdělený. To je zajímavá otázka. Tak já si samozřejmě myslím, že jsem vedl já Ivanku. Jo, to znám, tenhle pocit falešný. Ale, ale myslím, že to na tanečním parketě funguje úplně stejně jako doma. Takže jo. Já doufám, že žiju v té správné iluzi. Jo. No, jasně. Jo. No ne, tak to je žena, která má jaksi svůj názor, je poměrně jaksi pevná. Ano. Že jo? Ano. Všim se si. Jak v postavě, tak v názoru? Ano. A taky jsem neodporoval. Ne. Já jsem byl poměrně poddajnej. No. Já jsem jí několikrát říkal, když jsme se kdysi poznali, že to, že je jaksi dobře disponovaná fyzicky a tak dále, by mohlo vést k tomu, že by u soudu, kdyby jsme se poprali, to u mě posuzovali jako přiměřenou obranu. Protože ona je i fyzicky velmi dobře disponovaná. Takhle, já mám taky takovou poměrně křehkou ženu a ona mě doma občas mě samozřejmě bůchne, že jo? A já říkám, Kamilko, na tohle pozor, poměry teda. To je domácí násilí. A ona říká, stejně by to někdo neuvěřil. No tak právě, když je ta žena větší, tak ta šance je lepší. A vás tak paní jako žuchne takhle, jo? Často. Jo. Už i děti si toho všimly. A je to jako s nápřahem, nebo? No, ona má takový jako krátký, takový intenzivní úder. Jo, taková vzteklotinka jako. Ne, to, ale oni to nikdo nevěří, protože ona vypadá jak andílek. Aha. A to je prostě všechno přetvářka. Ale bych neřekl, já bych řekl, že možná jako je schopná nějakého šťouchance, když to také říkáte. Ale tak to Ivanka nedělá, to ne. Ne? No, to vůbec. To máte dobrý. No tak taky ze mě by nic nezbylo, že jo? Kdo mě takhle ještě uchlá? Ne, to nemáme. A Tancem na vrcholu, to je knížka, kterou jste... To jsem přinesl jednu vám, jednu Ivance. Aha. Protože to je takový velký počin v malém sportu. To je vlastně první knížka z prostředí tanečního sportu, protože můj synovec David Odstrčil se svojí partnerkou Tarou Bohak jsou historicky první mistři světa v tanečním sportu. No a já jsem jim slíbil, že když se stanou mistry světa, že společně jako napíšeme knížku o té jejich cestě, která prostě není jenom veselá, není jenom usměvavá, je velmi náročná, komplikovaná a tohle je takový zmapování té jejich cesty na ten jejich taneční vrchol. Aha, to je krásný. A vy jste úplně jako roztančená rodina, že jo? Úplně. Že jo? Vy tančíte, paní tančí. Vy jste tančili spolu, že jo? Ano, my jsme tančili spolu. Vy jste tančili, tak jste se seznámili? No, my jsme se seznámili dřív. Já jsem jí rok balil. Jak se to projevovalo? No právě, že se to asi neprojevovalo, ona si toho nevšimla. Aha. Pán byl slabinger trošku. Ne, pán nebyl slabinger. Pán na tom jako poměrně intenzivně pracoval. Já si myslím, že slečna byla přehlíživá trochu. No to nejde přehlídnout, když se od toho pustím, hele, jak to nemůže přehlídnout přece. A tak možná nechtěla vidět. No jo, to je taky možné. Tak... A taky, jak jste to tak jako udělal potom? Já jsem se odhodlal potom, vypil jsem s kamarádem lahev Bechera a pozval jsem ji na kávu a ona překvapivě vyšla. Po té lahvi Bechera jste ji pozval na kávu. Dáš si kafe. Tak jsem byl mladý, osvalený, tak jsem ten alkohol lépe snášel. Dneska už alkohol nepiju, protože se opiju i po vodě. No taky jste ženatý, tak proč byste jako... No ne, ale tak... A pak jste teprve spolu začali tančit. Ano, po roce. A prosím vás, jak to tam je u těch tanců, tak víme ze Stardance jako celosvětově, že tam občas ty vztahy vzniknou, přece jenom je to fyzický kontakt, je to takový docela... Těsný setkání, dalo by se říct, tak to má dopad určitý na ty lidi. A jak je to v tom sportovním tanci? Tam to musí být podobný, ne? Můžu to ukázat?
Jako, co chcete ukázat? Jako, jestli se můžu postavit. No to můžete. Můžu. Já, když byla první Stardance, tak já jsem tančil... Jo, vy jste ale vstával pomalu nějak, co je? No tak já mám ty záda. Jo, takhle. Já jenom, abyste viděl, jo. Mluvte. Páne ve formě. Já ale vstávám normálně. Tak já taky. Ne, tak to ukážte. No nedělejte to, vás tak nebudeme rehabilitovat půl hodin. Ne, tak a můžu to říct? Můžete, teda, no. Já jsem v první řadě Stardance tančil s úžasnou ženou Jelenou Voldánovou, která v té době byla váženou moderátorkou televizních novin a měla doma 3 týty a byla to dáma, která chodila v kostýmku a přišla na ten první trénink, já byl o 17 let mladší a my přece jenom tu intimní zónu máme jakoby volnější. Vy jste byl o 17 let mladší? No tak to bylo před 17 lety. To byla první takhle, já myslel, že jste byl 18 let mladší než Jelena Voldánová. Přišla ta dáma v tom kostýmku, já přišel na tom trénink, jsem červený tričko, takový číro, červený tenisky. A ta Jelena se mě ptala, co budeme dělat, Honzíku? A já jsem jí říkal, paní Voldánová, budeme si zkoušet držení ve velzu. A vyndal jsem takovou tu cvičící gumu, pružnou, jak se s ní posiluje nebo se s ní cvičí, dámy to dobře znají. A teď jsem tu Jelenu takhle vzal, přiváč jsem jí k sobě, vzal jsem tu gumu, takhle jsem nás přivázal. Ona na mě vytřeštila oči a říkala, tak to už si budeme tykat, ne? Takže to byla taková historie, kdy jsem si uvědomil, že ten náš taneční svět je daleko intimnější, že tu intimní zónu překračujeme samozřejmě jakoby velmi snadno. To ale neznamená, že na základě toho, že vstupuje někomu do intimní zóny, s ním jako hned máme nějaký vztah. No hned ne, a třeba po čase, že jo? Tak já ne. No ne, já se na to ptám tak obecně, tak jako myslím statisticky, kolik z těch tančících dvojic nakonec spolu tak zůstane? Myslím, když spolu začnou jako svobodně tančit. Jako myslíte nezadat. Ten náš tanec? Jak váš tanec? Jako myslíte ve Stardance, anebo... Ne, ten tanec sportovní. Hodně těch párů, který spolu dlouhodobě tančej, projdou společně nějakým vztahem osobním, ale ne, často to vydrží, protože ta kariéra je dlouhá a ten stres z těch soutěží a z těch ranklistů a z těch všech věcí okolo je tak velký, že je to velmi často zlomí. Jo. I v tom osobním životě. I v tom osobním. Každý nemá štěstí jako já. Jan Tománek!